pomáháme zvířatům přijít na svět, být zdravá a stále sílit. Zvířata jsou vnímaví tvorové a zaslouží si, aby s nimi bylo zacházeno s respektem. Farmáři to vědí, stejně jako veterinární lékaři. Veterinární lékaři se o zvířata starají a chrání je před nemocemi. Veterinární lékaři zvířata ošetřují a léčí. Veterinární lékaři zajišťují zvířatům pohodlí a péči. Veterinární lékaři pomáhají zvířatům žít beze strachu a traumat. Veterinární lékaři nejsou jen zvířecí doktoři. V soukromých ordinacích, na farmách i ve veřejných službách, po celé délce potravního řetězce. Veterinární lékaři přispívají k ochraně lidského zdraví. Ať už jste kdekoliv, veterinární lékaři jsou součástí vašeho každodenního života.